všichni tě vítáme v tom děčínským pekle. Do pozázápasového rozhovoru jsem si pozval Honzu Tuchu. Ahoj Honzo. Ahoj. Honzo, kde jsi viděl příčiny dnešní porážky? No tak je to pořád dokola, furt to stejný, no. Říkáme si, jak neděláme hloupé chyby. Dostaneme dva góly vlastně při naší vlastní přesilovce, což by se nám stát nemělo. Pak dostaneme dva góly v oslabení, což taky ty vyloučení nebyly úplně nutné a je to pořád dokola. No. V první třetině jsme sice prohrávali o gól, ale herně ten projev byl dobrý. Myslím si, že jsme byli lepší a je to pořád dokola, no, jak říkám. Dělalo vám problém hodně to, že Cheb byl rychle v útočném pásmu a vlastně se tam musel vždycky rychle zorganizovat a rychle začít bránit? Jo, tak oni vlastně hráli jednoduchý hokej, že rozjížděli to po křídlech a nahazovali si to, což nám, jak říkáš, dělalo problém a musíme se s tím vypořádat, no, do příštích zápasů. I když jste měli spoustu přesilovek, tak jste využili jenom jednu. Budete na tom tréninku pracovat? Musíme, no. Obě ty přesilovkové line máme kvalitní. Těžko říct, no, je asi třeba to zjednodušit, vystřílet a zbytečně nevymýšlet. A ještě poslední otázku se ptám, kdy podle tebe se zápas rozhodl tak, že ho vyhraje Cheb? Tak těžko říct. Myslím si, že jak nám ve třetí třetině odskočili do tříbrankového vedení, tak si to už pohlídali a vlastně, když soupeř vede o tři branky, tak už ty hlavy tolik nejedou a jednoduchý se vrátí do zápasu. Tak jo, Honzo, díky za rozhovor, ať se razí. Díky.